Je 10. prosince, 14 dní do Vánoc, pak to je taky důvod dát si nějakou dobrou whisky. Takže 10. okýnko nám přinese whisky Old Pulteney, tedy Highland, úplně tady nahoře, na severu Skotska. Old Pulteney je palína, kterou v roce 1826 založil James Henderson a jak už jsem říkal, na úplném severu pevninského Skotska ve městečku Vik. A údajně to tehdy založil hlavně proto, protože v městečku bylo spousty žíznivých rybářů a potřebovali si něčím zahřát, protože město Vik bylo vždy rybářským městečkem a zkrátka tehdy to chtělo se po příjezdu něčím zahřát. Takže založil palírnu, samozřejmě dneska už není jenom pro místní rybáře, ale pijeme ji po celém světě. A Old Pulteney byla donedávna nejsevernější palírnou pevninského Skotska. Ale v roce 2013 ji předběhla palírna Wolfburn, v tomhle tom aspoň ohledu, která byla založena ještě o kousek severněji. Jinak tam už pak na severu Skotska jsou pouze ostrovy, jsou tam Orkneje a tam tedy ještě najdeme palírny Highland Park a Scapu. No ale zpátky do městečka Vik a do palírny Old Pulteney. To je palírna, která je zajímavá svým charakterem, protože sama o sobě říká, že to je mořská whisky nebo whisky s mořským charakterem a možná, že za chvilku sami poznáme proč. Tahle ta whisky Old Pulteney Flotilla 2010 je desetiletá whisky, která byla tedy stáčena logicky v roce 2020. A je to whisky, která byla stáčena v síle 46% a to jméno Flotilla právě odkazuje na ty místní námořníky. Whisky zrála tedy, jak už jsem říkal, 10 let v sudech po bourbonu a lahována 46% alkoholu. No, a už chuti, už ve vůni. Já tam mám jablka, taková zralejší jablíčka a zároveň opravdu takový závan moře, taková lehce slanost, lehce vanilka. Takový jak slaný máslo. Jo, s jablíčkama. Ty jablka já tam mám určitě. Teda v chuti musím říct, že to je hodně šťavnatá whisky. Jak jsem mluvil o těch jablíčkách, tak nevím jak vy, ale já tam mám opravdu plný jablíček, hodně šťavnatý, možná lehonce hrušky. A zase, jak kdybych si to trošičku posolil, malinko možná z kořice, lehoulince koření a vanilka. Takový vanilkovej rohlíček, kdybych si k tomu zakousnul. Lehoulince, možná i takový závan kouříčku. Za mě krásný pití. Tuhle 46% flotelu jsem měl poprvé a za mě dobrý. Co říkáte vy? Takže na zdraví a vidíme se zítra 11.